dneska máme 28.3. A já tohle video začínám točit s obrovskou postou. Neumím to ani v sobě pojmenovat. Jsem strašně ráda, že vás mám, tohle celé publikum, protože vy jste mi dokázali, že není důležitý být hezký, být štíhlej, být manekín, být s vysokým IQ, ale je důležitý, abyste byli dobří lidé, abyste měli něco v srdíčku. Abyste mi dokázali, že já to něco mám a jsem na vás strašně pyšná, že jste mi to prostě dokázali takhle veřejně a mám vás neskutečně ráda a neskutečně z toho vážím. No, ale o čem mluvím, protože jste to asi vůbec nepochopili a ani se vám nedivím. Byla jsem v Mohelnici, si pro balíček a potkala mě jedna moje faninka a chvilku jsme si povídali, strašně příjemná slečna a udělali jsme si spolu fotku, neboli ona se mnou a jenom díky videím, jenom díky YouTube, jinak bych mě vůbec neznala, takže strašně moc vám děkuju. Ahoj, dneska máme 29.3. Já jsem nemocná, je to prej sice jenom viróza, ale je mi dosti blbě, bolí mě zub, hlava, mám horečky, všechno. Třepu se, je mi zima, takže tohle video vyjde s velkým zpožděním, protože jsem teda nemocná od včerejška oficiálně. A to mám jako diagnostikovaný od včerejška tu virózu, ale tohle video vyjde tak v pondělí, v úterý, místo soboty, protože mi opravdu není dobře. Jinak vám chci říct ještě, že za tenhle nápoj Cold Rex Max s přichutí citronu strčím ruku do ohně, protože tohle mě vždycky dostalo ze všech nemocí a angín a virus, chřipek, takže si to teďka dělám a snad mě to dostane z toho i tentokrát. Tak ahoj, já vás zdravím, dneska budu chvilku natáčet. Máme 30.3., to je přesně 6 měsíců a má moje sestra 22 let. No to je jedno. Dneska jdeme, tam je mamka s dědou odvíst postel ke mně do Zábřeha, protože vlastně jak mi praskla, byla nekvalitní, nebo jako byla kvalitní, ale už jako stará, hodně stará. Takže koupili jsme novou, madrasy jsme sehnali a jdeme to vlastně odvíst ke mně do Zábřeha. Tady máme takový provázky a jdeme to namontovat auto a na auto a odvést to. Tak teďka odjel děda s mamkou, mamka mu trošku pomáhala a takhle ta postel vlastně vypadá, je železná, ale práh a takhle to má dřevěný a jako jo, líbí se mi. Tak máme pořád dnešek, my jsme složili postel, teda služí mamka s dědou a teďka se venčíme. Thank you.
už na něj nemusíš žádat. To, že nemám šanci, pokud se neuzdravím. Nikdy se ho nevzdážu. Ahoj, dneska máme 31.3. a máme právě 9.00 hodin ráno. Mně už je líp, už nejsem nemocná, byla to jenom nějaká, díky bohu, jenom nějaká lehká virózka. Už mi je dobře a teďka jedu do Mohelnice vlakem, jsem na nádraží a jedu vlakem, jde do Vyproseno. Tak já už jsem na nádraží, za chvilku tady na tu kolej přijede vlak a chci vám říct vlastně, že Velikonoce budu trávit se svým přítelem Peťou. Strašně se na to těším, jsem ráda, že mám tu možnost vlastně s ním být, protože jsme teďka oba dva byli nemocní, ho trápil zub, potom chřipka, potom já viróza, takže to nebylo lehký jako se vidět, protože se nešlo vidět, když je člověk fakt jako nachcípanej. Takže teďka se uvidíme a moc se těším. Jinak vám chci přidat takovej tip na Coca-Colu. Určitě to znáte, jo, jako já jsem neobjevila Ameriku, ale je to tahle s vanilkou a mě strašně chutná. Já si Coca-Colu už moc nekupuju, ale tahle s vanilkou, to jsem neodolala. Tak a my se chystáme takhle na Velikonoce v Mohelnici. Teďka máme 12:15, já čekám na autobus tady a byla jsem u dědečka pro tu seno teda a byla jsem přebírat nějaké věci a píchla mi včera nebo posla do nohy, do paty, takže teďka máme 17:45 večer. Já jsem byla s Meginkou od 3 hodin venku. Byli jsme v parku, tam si všechno vyblbla, málem skončila v rybníku, protože se prostě strašně moc chtěla koupat, i když králičci by se koupat neměli, pokud nejsou úplně extra špinaví, ale prostě strašně moc tam chtěla, takže ale nedovolila jsem jí to, protože by z toho měla trauma, si myslím. No, potom jsme šli domů,
Ale panička objevila stánek s venkovním posezením, kde je kofola, pivo, Coca-Cola, Pepsi Cola a tak různě. A samozřejmě jsem tomu neodolala, takže jsem tam vzala i Meginku, seděla jsem tam, pila jsem tu Pepsi Colu a Meginka se tam si tam dováděla, čmuchala, snědla pampelišku, prostě to byla plná bomba. No a ještě vám chci říct, že jsem asi objevila Ameriku. Ne, sranda. Nevím, jestli to tak je na všech televizích, nerozumím tomu, nejsem chlap. Ale na mý televizi já mám s internetem, je to LG a je to s internetem a objevila jsem, že tam je Skylink a normálně si tam můžete pustit pořady jako na Netflixu třeba a ten Skylink je zadarmo. Takže já jsem asi objevila světadíl, já nevím, ale teďka na tom strašně ujíždím, dívám se každý večer na nějaký film, je tam dobrodružný, krimi, detektivky, romance, prostě úplně všechno a je to jako fakt, to stojí za hodně, je to fakt hodně dobrý. Program, který je tady zadarmo. Takhle si vyjedete, bude tu vypadat takhle ta obrazovka. Vy si podle vašeho gusta dáte akční, krimi, komedie, drama, romantiku, sci-fi. Já si dám drama. Jsme se tady udívala a něco mi zaujalo. Syn se to jmenovalo. Tady, syn. Dáte? To se musí odemknout, takže musíme dát něco jináčího. Návrat domů. Tak, tady máte sledovat. Tohle červený zmáčknete. Mě to před chvilkou šlo já, protože když to chci pro vás natočit, tak to nejde. Na tom nerozumím. Před chvilkou mi to šlo prostě. Nepochopíte to. Tak, už to jde. Dala jsem nějaký film, který ani nevím, jak se jmenuje, protože v té rychlosti. Tak. Teďka se koukneme, jestli se to načne. Tak, film uvádí, film Europlay uvádí. Akorát to nemluví. Tady. Jo, takže takhle se to spouští a je to teda většina. Tady těch filmů, komedií, seriálů, já nevím, čeho všeho je, zadarmo. Tak já jsem se dozvěděla od své doktorky, že ta viróza a ty afty mám hodně, měla jsem plnou pusu aftu, teď už je to o hodně lepší a dozvěděla jsem se, proč to je. A to proto, že nedoplňuji vitamíny. Mám se zaměřit hlavně na vitamin C a B. B teda neberu, ale chci se to koupit v neli, až se otevřu obchody, ale Cčko beru. Takže nachystáme si jeden vitamin C. Jo. Vitamin C plus tady mám Zalaskon. Já vím, že by se to nemělo tak míchat a hodně toho dávat, ale mi ten vitamin C teď chybí fakt hodně. Takže proto si dám dva šumáky vitamin C do vody. A zapiju to ještě C-čkem normálním a to je pro dnešek moje celý, moje všechny vitamíny, hlavně se zaměřuju teda na to C-čko a posiluju to tím celoskonu. Dáme na trojku tady tuhle plotnu. Dělám si s domácím kečupem, fazolema, a párkama takovou vychanici. Dám tam trošku toho domácího kečupu. Tak. Otevřu fazole. Tak. Vyliju tu vodu. Já nemám. Thank you.
jsem vodu, teď jsem prvnu fazole. Tak. Dám to na polotno, která vaří, a budu míchat. Trošku té vody tam zůstalo, ale to si myslím, že nevadí. Tak. Tak a teďka hlavní věc je párky. Vezmu si prkínko a nůž. A jdeme krájet párky. Tak. Myslím, že tři budou, dva nebo tři budou stačit. Takže nakrájíme párky na jedné kolečka. Nebo můžou být i široký, to je jedno. Člověk to sněl, když to bude široký. No, takže tři párky uděláme. Je to málo. Ten jeden, jako kdyby tam vůbec nebyl. Takže uděláme tři párky. Tohle tam už dáme. Tak. Jinak kdybyste si mysleli, že tam patří cibule. Máte pravdu. Ale já ji nemusím. Takže ji tam dávat nebudu. No, radši uděláme ještě jeden páreček. Tak. Už budeme jenom míchat. Tak, mám tam teda domácí kečup, fazole bílé ve slaném nálevu, fazole bílé máslové ve slaném nálevu, potom pepřový párečky tam jsou a domácí kečup. Teďka to tady chvilku takhle povařím, najdu nějakou pokličku, i když já teda na pánčku pokličku nemám, ale mám hrnec, takže to dáme zároveň takhle pokličkou a nevím za jak dlouho dobu, nemám ten odhad, ale budu to zkontrolovat za chviličku.